Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Reading from Canto 2, chapter 3, entitled, what's the entitlement? It's not stated here. Verse 20. Čteme ze Šrímad Bhagavatamu, 2. zpěv, kapitola 3, sloka číslo 20. Čistá ordaná služba, změna v srdci. Pure devotion service, change in the heart. Yes. Bili baraturu krama vikramanye na shrimvatah karnapute narasya jihvasati dardruke vasata na chopagaya turgayagata. Translation. One who has not listened to the messages about the prowess and marvelous acts of the personality of Godhead, and has not sung or chanted loudly the worthy songs about the Lord, is to be considered to possess ear holes like the holes of snakes, and a tongue like the tongue of a frog. Jestliže člověk nikdy nenaslouchá poselstvím o udatnosti a podivuhodném jednání osobnosti božství a nikdy nespívá nahlas vznešené písně o Pánovi, pak se jeho ušní dírky podobají norám hadů a jeho jazyk jazyku žab. Hare Krishna. So, we'll continue our discussion on these verses from Srimad Bhagavatam that are spoken by Shaunaka Rishi. Budeme pokračovat s vyprávěním veršů Šrímad Bhagavatamu, které řekl Shaunaka Rishi. And it's very important to understand that if we are not connected with the Lord, everything is inauspicious for our life. A je velice důležité pochopit, že pokud nejsme spojeni s Pánem, tak všechno v našem životě je nepříznivé. Yes, our ears become the holes of snakes. Naše uši se stanou jako díry pro hady. But why? Why it's mentioned? Ale proč je to takhle zmíněno? It's not just some smashing the atheists, but it has a deep meaning. To není jenom proto, aby se nějak rozbili ateisti, ale má to hlubší význam. Because snakes are poisonous. Protože hadi jsou jedovatí. And if we are bitten by the snake, we suffer and die. A jestliže jsme ušknuti hadem, tak trpíme a zemřeme. And if the snakes enters through our ears into our heart, we'll be definitely bitten by the snake and die. A jestliže had vstoupí skrze uši do našeho srdce, tak definitivně budeme hadem ušknuti a zemřeme. And in Bhagavatam we can see that material sounds that are not meant for glorification of Lord are like snakes that can bite us and kill us. Z Bhagavatamu víme, že zvuk, který není myšlen na opěvování Pána, je jako had, který nás může zabít. And even the modern psychologists, they say that if we just meet a person in the street, on the street, influences our consciousness. A i moderní psychologové říkají, že i když jenom potkáme člověka na ulici, tak to ovlivní naše vědomí. And this is confirmed through all our scriptures. A to je potvrzeno skrze všechny naše písma. And why do you think that these brief meetings can influence already our consciousness? A proč si myslíte, že takové krátké setkání už může ovlivnit naše vědomí? This is a question for you. To je otázka na vás. Milost? Merci. Yes, I understand. But why this milost is mercy that we meet a materialist and this influences our consciousness? Já tady se bavím o tom, že potkáme materialistu a proč to tak ovlivní naše vědomí. What does it mean? Can you translate a little bit? Osmosis is kind of filtration for water, what I know. Osmosis is when you have salty water and Yes. sweet water and you connect them with tube. Yes. They will become Alike. through the Yes. connection. Yes. Very, very good example. Actually,
the thing is that we all want to be happy. Ve skutečnosti podstata je, že všichni chceme být šťastní. We are Anandamaya Vyasat. My jsme Anandamaya Vyasat. We cannot live without happiness, Nemůžeme žít bez štěstí, not even for a moment. ani ne na vteřinu. Therefore, if we know it or not, we are always searching for happiness in our thoughts, words and deeds. Ať už si to uvědomujeme nebo ne, my pořád hledáme štěstí v našich slovech, myslích i činech. And therefore, we carry these impressions, these ideas, these values with us all the time. Proto my sebou neseme tyhle ty ideje, tyhle ty hodnoty sebou. And every living entity is carrying these ideas, this energy. This particular set of life will make me happy. A každá živá bytost si tuhle myšlenku, tuhle ideu s sebou nese pořád a takovou tu myšlenku, že ano, tohleto prostředí nebo tohle mě udělá šťastným. And when we meet someone, even for a brief moment, he emanates this conviction, yes, this kind of life will make me happy. A když někoho potkáme, i když na chviličku, tak z něho emanuje vlastně to přesvědčení, že ten způsob života mě udělá šťastný. And therefore, more one is convinced about something, more powerful energy he has. A čím víc je ta dotyčná osoba přesvědčena víc, tak tím větší energii on má. So, therefore, we can see people that are striving for happiness in certain direction, and these influences, of course, everyone they meet. My můžeme vidět, že lidé usilují o smyslový požitek jistým způsobem a to ovlivňuje všechny, které oni potkají. And therefore, in Nectar of Instruction, Upadeshamrita of Rupa Goswami explains Vacho Vegam, Manasa Krodha Vegam, Jihva Vegam Udara Pasta Vegam, Etam Vegam Yovishaketa Dira, Sarvam Apimam Pritivim Shashishyat. That there are 6 urges of the body, subtle and gross. Rupa Goswami vysvětluje v Upadeshamrtě, že tady je 6 potřeb toho těla, už hrubý nebo jemný. And first he mentions 3 subtle urges. A prvně on zmiňuje 3 jemné takové požadavky. Vachovegam means urge to speak. Tam je ta touha nebo potřeba mluvit. And therefore people always speak something. A proto lidé pořád něco mluví. But here it is explained in this verse we discussed today that if someone is not glorifying the Lord, he has a tongue of a frog. Ale jak je vysvětleno v tomhle verši, pokud někdo neopěvuje Pána, tak jeho jazyk je jako žába. And the frog, by its croaking, what's the consequence of this croaking? A žába svým kvákáním, tak co ona dokáže tím kvákáním? Přijde čáp a sežerej. Čáp, jak se řekne čáp? Stok? Stok. Yes, it can. Yes, can attract stork, or can attract a snake. Může přitáhnout čápy nebo hady. Yes, and it's killed. A je zabit. Yes, but the purpose of a frog is not to be killed; it's to enjoy sex usually. Ten význam té žáby není, aby jako byla zabita, ale ona si chce užívat, zvláště sexu. So we can see if we don't use our tongue to glorify the Lord, our thought process, of course, is going in the same direction as our tongue. Takže pokud my nevyužijeme ten jazyk, aby jsme opěvovali Pána, tak potom ty naše myšlenky, oni budou následovat ten náš jazyk. And therefore, Bhaktivinoda Thakur explains this, that we should take to Maunavrata. A proto Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že bychom měli přijmout manovrata. That means that we don't speak at all. Že to znamená, že prostě nebudeme mluvit vůbec. And
if we speak, that means that we should glorify the Lord. A jestliže mluvíme, to znamená, že opěvujeme Pána. And don't waste energy to speak anything else. A nestrácejte svoji energii na mluvení čehokoliv jiného. This is so engrossed in our consciousness, this urge to speech, that there was some Christian priest from South America. To je tak zabudované v našem vědomí, ta potřeba mluvit. Tady byl jednou jeden kněz z Jižní Ameriky. I read this long time ago, 30 years or more, that he was a priest in Catholic Church, and he said that this gossip shouldn't be considered as a sin. Před 30 lety jsem četl o takovém katolickém knězi z Jižní Ameriky a on říkal, že tohle tlachání a povídání by mělo být považováno jako hřích. Because it's so widespread, everyone is gossiping. Protože je to tak rozšířené, každý jenom tlachá, žvaní. Yes, so this shouldn't be considered as a sin. Tohle by mělo should be or shouldn't be? Shouldn't be. Jo, takže tohle by vlastně nemělo být považováno jako hřích. And of course, it's ridiculous because it takes away our consciousness in the direction. Yes, I'm the Lord, and I have to prove that everyone else is not qualified to occupy my position. Ale je to strašné v tom smyslu, že my vlastně takhle se upevňujeme tu pozici. Ano, já jsem pán a nikdo by neměl okupovat tu moji pozici. O tom my vlastně mluvíme takhle. And therefore, if we don't have nothing to say about the Lord, we should keep silence. A pokud nemáme co říct o pánu, tak bychom měli být sticha. Yes. Please practice this. This is not easy. This is one of the most heavy exercise. Prosím, praktikujte to. To je velice těžké. To je jeden z nejtěžších tréninků. But Bhaktivinoda Thakur says if we don't tolerate these urges, because we cannot conquer them, but we can tolerate them. If we don't tolerate them, we don't even start the path of pure devotional service. A Bhaktivinoda Thakur říká, že bychom je měli tolerovat. Pokud je nemůžeme ovládat, měli bychom je tolerovat. A pokud nezačneme je aspoň tolerovat, tak jsme vlastně ještě nezačali na cestě oddané služby. And next is manasavegam, the urge of our mind. A další je manasavega, to je potřeba naší mysli. And of course, mind is chanchala, is always disturbed. Samozřejmě mysl, ona je přeskákavá, taková nestálá. And it is explained, na kuryat karhichit sakyam manasi hivanvastite, yat vishrambar chirachinam skanda tapaishvaram. Shukadeva Goswami explains in 5th canto of Srimad Bhagavatam, we should never make friends with the mind. Šukadev Goswami vysvětluje v 5. zpěvu Bhagavatamu, nikdy bychom se neměli spřátelit s myslí. And it's strange because Krishna says in 6th chapter of Bhagavad Gita that controlled mind can be our friend. Ale to je zvláštní, protože Krishna říká Bhagavad Gita, že ovládnutá mysl může být naším přítelem. So one can think that Shukadeva Goswami doesn't know Bhagavad Gita. Tak by si člověk mohl myslet, že Šukadev Goswami nezná Bhagavad Gitu. Yes, but he knows. Ale on ví. Yes, and therefore this is not an ordinary friend, even if we are able to control the mind. Protože to není obyčejný přítel, i když jsme schopni ovládat tu mysl. We should never trust this so-called friend. My bychom nikdy neměli věřit takzvanému příteli. Yes. It is said that if one trusts his mind, it's like a foolish husband of a prostitute. A je řečeno, že pokud někdo věří své mysli, tak to je jako hloupý manžel prostitutky. He will be definitely cheated. On bude zajisté podveden. And Prabhupada extended in his extended translation, he says that he'll be killed by her lover. A v tom rozšířeném významu Prabhupada popisuje, že on vlastně bude zabit svou
přítelkyní nebo jsou jejím milencem. We should never make friends with our mind. It's like a wild, ferocious beast. Nikdy bychom se neměli stát přáteli s naší mysli. To je jako taková strašlivé divoké zvíře. And if the capturer of the beast is not careful for a moment, the beast will get free and kill the capturer. A pokud to chycené divoké zvíře, tak pokud my nejsme opatrní, tak ono nám zase uteče. And then is krodavegam, the urge of anger. A pak je krodavegam, to je ta potřeba hněvu. And of course, this anger signifies that my anger to Krishna. A ten hněv, tak on vlastně naznačuje ten hněv vůči Kršnovi. Because we want to be the Lord in this world. Protože my chceme být páni tohoto světa. And because we don't have control over other living entities or the natural phenomena, A jelikož my nemáme kontrolu nad ostatními živými bytostmi nebo nad přírodními událostmi, everything goes against our will. všechno jde proti naší vůli. And because we are not satisfied that everything goes against our will, we become angry. A protože my jsme jako nespokojení, že všechno jde proti nám, tak se staneme rozhněvaní. If we consider that we can eliminate these obstacles. Jestliže můžeme zvážit, že my můžeme eliminovat tu překážku. If the obstacles are too powerful, then we become depressed. A jestliže ty překážky jsou příliš silné, tak my budeme z toho v depresi. So depression and anger are the consequence of same consciousness. A deprese a hněv, to jsou výsledky stejného vědomí. So and it is explained that anger destroys all good qualities of a person. A je řečeno, že hněv, on zničí všechny dobré vlastnosti té osoby. So stay away from anger all the time. Zůstaňte stranou od hněvu na pořád. And this is possible only by trinada pisunichna tarurivasa ishrana amarina manadina kirtaniya sadahari. A to je možné pouze skrze trinata pisunichna. Don't expect any honor for yourself. Neočekávají žádnou úctu sám pro sebe. It doesn't matter what is our position, how old we are, how senior we are. It doesn't matter. Nezáleží na naší pozici, jak jsme starší nebo jak jsme zkušenější. Na to vůbec nezáleží. Just try to remember that I'm insignificant servant of the servant. Jenom zkoušejte si pořád pamatovat, že jsme nepatrní služebníci služebníka. You can just imagine the spark in vast forest fire. In comparison to this forest fire, is much bigger than we are in comparison to Krishna. A můžeme si to představit, že jedna jiskřička ve velkém lesním požáru, v porovnání s tím požárem je nepatrná, ale naše porovnání s Krishnou je ještě menší. Yes, so we should understand that we are utterly insignificant. My bychom měli pochopit, že jsme naprosto nedůležití. So please try to be humble in all circumstances. Tak prosím, zkuste být pokorní ve všech okolností. And tolerant. A tolerantní. Yes, because especially in such occasions as Padayatra, there are many possibilities to become angry and to not be tolerant. Zvláště při takových příležitostech, jako je Padayatra, tady je spoustu příležitostí být nahněvaný a netolerovat věci. One person may be snoring, other may be coughing. Jeden člověk možná chrápe, druhý zase kašle. One is tripping over something and this big noise.
Někdo se převaluje, dělá to ohromný zvuk. and the other alarm clock goes off and he doesn't wake up, everyone else wakes up, Někomu začne zvonit budík a on se neprobouzí, but everyone else is waking up. ale všichni ostatní se probouzí. Yes. So we should practice tolerance. We have a perfect opportunity to practice tolerance. Takže musíme praktikovat toleranci. Tohle je perfektní příležitost na praktikování tolerance. And we don't have the time to discuss the gross urges of the body. We'll discuss them tomorrow. Nemáme čas, aby jsme diskutovali ty hrubé požadavky těla, budeme je diskutovat zítra. Is there any question or comment Jsou tady nějaké otázky nebo komentáře or doubt? Yes, nebo please. pochyby? Nahlas víc. Komentář k tomu hněvu, že Šila Prabhupád v Nektaru pokynů popisuje, jak ovládnout hněv, že hněv nemůžeme zničit, ale že ho můžeme zaměstnat proti těm, kdo pomlouvají oddané nebo Kršnu. A je tam příklad Arjuny a Hanumána. Jestli by k tomu opravdu něco říct. Do you understand? Yes. That we, the Prabhupada comments that we cannot nullify our anger, but we can use it for Krishna's service like Hanuman and Arjuna. Yes. So, yes, it's true. And I mentioned when we discussed these qualities that we cannot nullify them or even we cannot even conquer them, but we can tolerate them. Jak už jsem říkal, je to pravda, jak už jsem říkal, že my tyhle kvality vlastně nemůžeme ovládnout nebo kontrolovat, ale my je můžeme tolerovat. And direct it, these urges in the right direction. A nasměřovat tyhle potřeby správným směrem. And that we cannot conquer them is confirmed also in 5th chapter of Bhagavata-gita, where Krishna says, Shaknoti heva yak sudum praksharira vimokshanat kama krodot bhavam vigam sayuktak sasukhinara. That if one is able to tolerate kama and kroda and other these urges of the body, till the time of death, he's connected to me and he's fortunate living end. Krishna říká, že není možné je jako ovládnout, ale v Bhagavad-gítě 5. kapitole říká, že pokud tyhle ty potřeby nebo able to tolerate till the time of death. Tyhle ty pudy jako hněv a nenávist dokáže tolerovat až do okamžiku smrti, tak je spojený se mnou. Yes. So and Narottam Das Thakur in Prema Bhakti Chandrika also explains that he will engage his anger against the atheists. A Narottam Das Thakur v Prema Bhakti Chandrice říká, že on použije svůj hněv proti ateistům. And his lust he will direct towards to hear about Krishna. A svůj chtíč použije na to, aby naslouchal o Kršnovi. Yes. And so we should engage these urges which are not possible to eliminate in Krishna's service. Takže my bychom měli zaměstnat tyhle ty pudy, které není možné eliminovat ve vědomí Kršny. Thank you for this comment. Děkuji. Anything else? Yes, please. Na to opravdu říkal, že musíme uvědomit, že jsme nepatrní a nedůležití. To pro někoho může být celá inspirující, ale neinspirující. You said that we should think about ourselves like insignificant and very small, but Yes. for some it may be very uninspiring to hear that, you know. Yes, but this uninspiring to hear this is our cure. Ano, ale tohleto neinspirující naslouchání je naše léčba. There is other dimension. If we just diminish ourselves, Tady je další dimenze. Jestliže my se sami jako zničíme, nebo co? Diminish je taky zmenšit. Zmenšit. yes, and we think we are completely insignificant. I'm good for nothing. A jestliže si myslíme, já jsem úplně na nic, And this is of course
lack of self-esteem. To je samozřejmě taky z nedostatku takové sebejistoty. But this is another face of the same problem of false ego. Ale to je jenom další tvář stejného problému, který se jmenuje falešné ego. So we should transcend false ego and understand our true position. Takže my bychom měli transcendovat falešné ego a pochopit naši skutečnou pozici. And our true position is that we are utterly insignificant. A naše skutečná pozice je, že jsme zcela nedůležití. And then we glorify Krishna. We don't just cry over my insignificant position. A potom budeme moct opěvovat Kršnu a nebudeme muset jenom naříkat nad svojí zbytečnou pozicí. And these people with low self-esteem and who diminishing themselves, they hardly think of Krishna. They think only about A themselves. tihle ty lidé se slabým sebevědomím, kteří se pořád snaží sami sebe ponižovat, tak oni nemají čas na to, aby mysleli na Kršnu. Myslí jenom jako na sebe. When we see that great acharyas are speaking like in this utter humility, this is not some depressed thoughts. A když my vidíme, jak naši ačarové mluví z té naprosto čisté pokory o sobě, tak to nejsou jenom nějaké, že jsou v depresi nebo že mají takovou nízké sebevědomí. But in fact, these are their expression of ecstasy, spiritual Ve ecstasy. skutečnosti tohle je vyjádření jejich duchovní extáze. Yes, which is expressed through utter humility. Která je vyjádřena skrze naprostou pokoru. So, I think we reached the end of the lecture. Thank you very much for your attention. Srila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta-vrinda ki jai, Nitai Gaur Premanandi. Please accept my humble ways.